Přeji krásné dopoledne, vážení. A je ještě víc nádherné to, že pan Steak překonal 1 milion odběratelů. Steaku, gratuluji, nesmírně si to zasloužíš, byla to jen de facto otázka času a divím se, že to nebylo už dřív. Každopádně se dostal mezi ty 4 nejoblíbenější youtubery. A navíc, ještě k tomu nejsi let's player. Jak se cítíš? Jaký je to pocit? Podle mě velice nádherný. Po tom, co jsem to viděl v tvém videu, kde jsi vlastně reagoval na to, a celkově ještě prý máme vidět přímou reakci, tak si myslím, že to bude velká podívaná. Každopádně je to stejné jako já. Já kdybych se třeba jenom zítra a pozítří probudil, měl bych tam, když to řeknu tak blbě, tu tisícovku jenom, jo. Tak i tak jsem šťastný jako blecha, protože by se mi opět odemkly možnosti, což mi samozřejmě připomíná, pokud nemáte ještě odběr, okamžitě běžte dolů na to červené tlačítko, dejte ho, je to zdarma, můžete z toho kdykoliv vzdát. Každopádně my tady nejsme o to, aby jsme propagovali svůj kanál a přidivovali se na Steakovi. V žádném případě. My jsme tady proto, abychom Steakovi tady pogratulovali a zároveň poděkovali i těm, kteří Steaka sledují. Takže vás poprosím, pro pana Steaka všichni srdíčka do chatu, nemusíte nic psát. Stačí jenom emoji, prostě srdíčka. Čím víc, tím líp, samozřejmě. Takže děkuji moc, že jste zhlédli tohle video. Sdílejte ho, ať se tohle dostane k co nejvíce lidem, aby co nejvíce lidí mohli pana Steaka podpořit právě těmi srdíčky. Já se na vás budu těšit opět v zítřejším videjku. Mějte se a ve zdraví. Čus. Děkuju, Magořina. Totok.